Miláčku, co mi dáš letos pod stromeček? Čert ví. Pekelně velký Hellboy. To jsou první čtyři díly kultovního komiksu Mikea Mignoly poprvé v jedné knize a ve velkém formátu. Více než 600 stran pekelně dobrých příběhů a spousta bonusového materiálu navíc. Teď nebo nikdy. Více dozvíš na www.comiccentrum.cz. Psáno všude s C. Doporučuji 4 z 5 čertů.